Čau, tady ten Mavik, vítám vás u nového videa a toto video bude další díl Brawl Stars. Tentokrát jsem se rozhodl, že natočím video z Brawl Stars, respektive si předtočím videa ze všech her, to je Brawl Stars, Headball 2, Among Us, možná ne Among Us, Minecraft trošku osvěžíme, protože jsem upgradeoval, co se týče vesničánků. Takže jo. No jo, tak tebe zabijem. Pojď! Yes, easy. Jo. Ne! Oh man. No dobrý. Sakra, to se mi moc nepovedlo. Ne! Ne! Sakra. Vůbec se mi nedaří, ty kokso, dlouho jsem Brawl Stars nehrál teďka. Já si zpátky vezmu toho rapse. A půjdeme hrát Brawl Stars, ať trošku Bravo Stars oživíme, protože tak jo, a jedem. Jo, jo, jo. Nesmí mě zasáhnout, ne? Ty vole, uf. No jo. Dobrý, healuj, healuj, healuj. Oh, dobrý, uf. No a hnedka je to lepší. Juhu, první showdown. No jo, první showdown ve hře. Je! Yeah. No nic, tak mě dostal. Yes. Kur. Urník šplík. Je nová sezóna, jak vidíte. Takže... já mám možná ještě... jo, sekl jsem BSK. Bravo Stars. Tak a zdrhám. Ale, no dobrý, no. Vůbec mi to nejde dneska. Tak jo. Já jsem se... jo. Eevee je na 30 bylo pátu, ok. Eevee, tu bych třeba hrozně chtěl. Jo, jinak lidi. Musel jsem zakládat ty kokso. Yeah! Musel jsem za... oh, ne!
zakládat novou krev vesničánskou, protože mi všichni vesničani vychcípali. Já doufám a modlím se, že se mi tam nespavnul. Jo, skrdík. Jo, dobré, dobré, dobré. Dobré, dobré. Among Us máme natočeno, takže by to chtělo nějaký Robloxík. Ne, vlastně Roblox mám taky předtočený. O, tak. Jo, kur. No jo. Brawl Stars. Já to minule neodeslal. Sosí baka. Jo, jinak lidi, ještě k serveru. Je nás už 10, takže kdyby jsme pokořili hranici 15 lidí, tak by jsem byl hrozně spokojený. To je prostě moje komunita, to je ta nejvíc uzavřená na Discordu, takže pokud byste chtěli fakt do té nejvíc fucking uzavřený komunity, tak se připojujte na Discord server Mavic Community. Napíšete mi na Discord, já vám pošlu pozvánku a hodím vás na server. Tohle bylo nějaký rychlý. No jo, tak teď mě vypl teda. Teď mě vypl, protože... Ach jej. No jo, tak jsem dostal na prdel. Tak, po tomhle videu půjdu natáčet Minecraft. Budeme mít předtočená 3 videa, která já zítra zedituji. Nebo dneska možná zedituji jedno a vydám ho, protože potřebuju videa na kanál. Zhlédnutí mi... Ježiš! Ty kokso, já ho nesnajpnu! To je debil. Já ho prostě nesnajpnu, prostě ne. Kurňa. Jo. No dobrý, easy. Tohle bylo lehký. Ahaha. Tak schválně, jaký bude konečný meč? Zbiju tady nikoho? No jo, pojď, easy. Kurňa, ten Barley dává damage. Boom, easy. Ten je tuháč. Kámo, já jedu. Já jedu, hej, já jedu, lidi. Jedu na koni, easy. Tak jo, lidi, máme poslední meč za sebou. Ježiš. To by se mohl dopušnout. No nic, lidi, tak jo. Máme to, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte mi odběr, prosím, ať už máme tu 100 odběratelů, dost procent z vás nemá prostě u mě odběr. A to je hrozný, prosím, dejte odběr, já už chci těch 100 odběratelů. Tak jo, jdu točit další videa a čus!